máme společný zájem na tom, abychom zlepšili životní prostředí v Milevsku a v České republice. A to můžeme udělat tím, že použijeme tepelná čerpadla a zastavíme kouření těch komínů, kterých tady vidíme v okolí dost. Ještě před pár dny, když byla topná sezóna, tak bychom viděli desítky komínů, které nám tady kouří. A jak jsem pochopil z našich jednání, tak pan ministr je příznivcem komplexních opatření, které snižují místní emise, a je to určitě dobrá myšlenka. Můj pohled, protože nemám na starosti všechna ta opatření jako vy, ale jenom tepelná čerpadla, tak může být trochu zaujatý, ale já když se podívám na ty desítky rodinných domů, které nám tady každou zimu kouří, tak se za tepelná čerpadla určitě přimlouvám, protože když ty domy jenom zateplíme a nepřidáme tepelné čerpadlo, tak ty domy kouří vlastně minimálně stejně, možná dokonce ještě víc, protože nejedou na plný výkon a jsou předušené. Když na ty domy všechny nainstalujeme fotovoltaiku, tak určitě to funguje dobře v létě, ale v zimě nám ty komíny zase stále kouří. A když do všech těch domů bychom nainstalovali kotle na dřevo nebo na peletky, tak ty komíny nám zase stále kouří. Takže řešením podle nás, jak říkám, možná jsme trošku zaujatý, ale myslíme si to, tak řešením jsou tepelná čerpadla, ať už samostatně, anebo právě jak prosazujete v kombinaci s ostatními opatřeními, ale myslíme si, že tepelné čerpadlo je nedílnou součástí, pokud chceme, aby nám přestali kouřit komíny nejenom v České republice, nejenom v Milevsku v České republice, ale i jinde. A my jsme na to připravení, postavili jsme si krásnou fabriku a jsme připraveni vám pomoct právě v tom, aby komíny přestali kouřit. Vážený pane řediteli, dámy a pánové, krásné dobré dopoledne. Díky moc za to, že jsem se tady k vám mohl podívat. Moc si toho vážím, ten areál je nádherný. Musím říct, že takhle jako krásný výrobní areál, taky bych tady chtěl pracovat. Tak přiznám se, že to je prostě úžasný, ta automatizace a robotizace na úžasné úrovni. Musím říct, že jsem vlastně jakoby nadšen z toho, že to děláte od vývoje po výrobu, včetně servisu a včetně vlastně konkrétního jednoho klienta, řešení případných nesrovnalostí, často na dálku, jak jste mi řekli, u toho jednoho klienta. To si myslím, že je vlastně jako ta komplexita. A jako typicky česká firma, takže z toho mám velkou radost. A jak jsme se o tom bavili, pro vládu je opravdu jako výroba tepelných čerpadel a nejenom jejich využití v rodinných domech, ale i využití v bytových domech, v průmyslových areálech, jako zařízení pro teplárenské soustavy. To je vlastně všechno ta budoucnost a proto jsem moc rád a proto i jako vláda chceme vlastně tento segment trhu podpořit, proto aby česká tepelná čerpadla šly nejenom do českých domácností, ale aby šly minimálně do všech evropských domácností. Děkuji moc. Tak ať se tady hodně dobře daří. Tak jestli můžeme přestřihnout. Tak jo, jsme otevřeli, nebo dnes uvádíme do provozu celou současnou fázi výroby tepelných čerpadel, to znamená kancelářskou budovu. Snažili jsme se o maximální využití zemědělské plochy nebo půdy, to znamená, dodrželi jsme maximální možné výšky, tak abychom se nedostahovali do šířky, ale do maximální povolené výšky. Máme tady 4 podlaží administrativní a 3 podlaží výroby, kde ve výrobě dole je příprava a hlavně naše technologie, ve druhém podlaží je elektrovýroba a ve třetím podlaží výroby se to všechno vlastně sejde a tam vyrábíme veškerá ta tepelná čerpadla. Jsme hrdí na to, že jsme v Čechách vyvinuli tepelné čerpadla, které jsou jednak nejtěžší a mají nejvyšší účinnosti, to znamená způsobí nejvyšší snížení emisí. Pane ministře, vy už jste to zmínil,
Možná, jestli máte ještě nějaký dodatek k tomu, co nás čeká v září. Září nevím, ale já musím pochválit firmu Econ, protože vlastně se málo kdy vidí, že by výrobní areál vlastně byl postavený takhle do výšky. Je to vlastně jako do značné míry unikátní, 4 respektive 3 patra výrobní, to se většinou moc nedělá, většinou ty výrobní areály se dělají jednopatrové, protože ta logistika je tam jednodušší, takže já velmi oceňuji ten nižší zábor zemědělského půdního fondu, takže velké poděkování. Je to naprosto moderní areál české firmy, vyrábějící tepelná čerpadla. Tepelná čerpadla jsou pro naši vládu naprosto klíčové, jak pro domácí trh, pro snižování emisí CO2, tak jako vývozní artikl. Chceme do budoucna podpořit jednoznačně vývoz českých tepelných čerpadel. Firma Aquont je od vývoje po instalaci vlastně dělá sama, takže to je úžasná věc. Jak už jsem zmínil, není to otázka jenom rodinných domů, tam si myslím, že už to poměrně jako lidé zaznamenali, že to je docela dobré řešení, ale je to řešení také pro bytové domy, pro ofisové areály, pro kancelářské budovy, pro výrobní areály, jako podpora teplárenství, využití vlastně odpadního tepla, například v čistinách odpadních vod, rozdílu teplot v kanalizační síti a venkovní teploty. To všechno vlastně může být využito a zapojeno principem tepelného čerpadla. Takže já přeji firmě Aquont, ať se jí daří, ať vlastně dokáží i tu výrobu do budoucna navýšit a nepůsobit jenom na českém trhu, ale zvětšit i ten objem směrem do exportu. Budeme se snažit a děkujeme za pomoc. Je to mám zasypat celý. Jako. Ne, celý. My už to potom doděláme. Tak jo, no tak to musíte všichni. Ministr životního prostředí Petr Hladík zavítal dnes do Milevska. Pane ministře, já bych se vás chtěla zeptat, jak často se vám podaří se podívat na zahájení provozu typicky české firmy, českého investora? Teď se podaří aspoň jednou za týden se dostat do regionu, navštěvuji firmy, diskuze s občany, na školách a já jsem moc rád a potřebuji být co nejvíc v realitě provozu konkrétních českých firm. Jako ministr životního prostředí mám na starosti také ochranu klimatu, snižování emisí a k tomu všemu přispívají tepelná čerpadla. Proto jsem vlastně moc rád, že jsem mohl být tady v typické české firmě, v české firmě, která vyrábí tepelná čerpadla jak na náš trh, tak samozřejmě na export a to je vlastně i jednou z důležitou součástí naší vládní strategie podpořit tyto firmy, které vlastně přispívají k té budoucnosti, technologické budoucnosti, k zelené modernizaci České republiky, tak celého světa právě díky technologiím. A technologie, jako jsou tepelná čerpadla, tak mohou přispět, jak bezemisně vyrábět teplo, jak do rodinných domů, bytových domů, stejně tak jako kancelářských, výrobních provozů, nebo třeba do teplárenských soustav. Ještě jedna otázka. Vy jste tady cestou po provozu zmínil, že vláda chystá nějaká podpůrná opatření. Můžete být trošku konkrétnější? My bychom rádi podpořili všechny české výrobce, kteří vyrábí právě technologie, které směřují právě k zelené modernizaci. Ať už se to týká tepelných čerpadel, větrných elektráren, fotovoltaických panelů, střídačů, nebo třeba technologií do biometanu. Ve všech těchto segmentech tady máme české firmy, které vyrábějí buď to komponenty nebo celkové řešení pro vlastně tyto segmenty zelené modernizace a my bychom rádi, aby Česká republika byla dál zemí technologickou, zemí průmyslovou, abychom dokázali vlastně světu zase české výrobky maximálním způsobem nabízet, vyvážet a je to vlastně jedno, jestli to jsou technologie v oblasti výroby elektřiny z obnovitelných zdrojů nebo výroby tepla z obnovitelných zdrojů. Čili snad ještě kdy to bude, kdy to plánujete? My na tom teď intenzivně pracujeme, chceme vytvořit takové balíčky vlastně pro ty jednotlivé segmenty trhu. Já předpokládám, že v průběhu letošního roku bychom tato podpůrná schémata měli mít k dispozici. Děkuji.